Lepší časy. Hele! Se jde hodit. Čau, já jsem Tork! Já jsem Olfir, ale tady jsme na jihu, tak mi vodej levou ruku. Jo, jasně, nechápu, to je logický. Ale co vlastně děláš takhle v lese během války? Sám před válkou utíkám. No, to si teda moc nepomohl, ty jsi určitě ze severu, tam to máte ještě lepší. Já do politiky moc nevidím, vypálili nám barák, vrachy odjeli do války, do lesu vypustili medvědy, jídlo je u nás na dávky. Jo, a ještě chtěl medvědům, já jsem musel prokličkovat mezi těma medvědama, to byla katastrofa. Pár jsem jich zbala hromadu, ale jako mám celkem hlav, protože oni nejsou moc poživatelný. To je samý chlup, samý tmavý maso, žádný bílý, to je dus taky. Jo, hele, já mám sebou nějaký pečivo, tak si můžeme posmít. Jo, super, tak jo, tak jo. Já jsem jsou léky? Jo, ale než nějaký super chytrý člověk vymyslí něco, co bude fungovat, to ještě pár desítek let potrvá. A navíc, všechno, co zatím na univerzitě vymysleli, bylo stejně k ničemu. Nejnovnějším hitem jsou nějaký krabičky, něco jako že Nokia. Stejně se to všechno brzo rozbije, jako všechno. Ta holka na trhu, Alfirk, co prodává ty chcíplý ryby, ta dělala nějaký experimenty s časem. Mohla být do budoucnosti a přinést ten lék. Ty bratře, točka cířské myšlení, chceš neskončit na hranici? Je to vážné, král umírá a jeho smrtí bude i náš osud zpečetěn. Zmlkni, nikomu se umírat nechce, najdem tu Alfirk, třeba bude něco vědět. A kdo pro něj půjde? Ty, a někdo se zbraně, ať nevidíš. Ale nevím, nějak se sem vlez. Tak já můžu se. A jdu sem. Tady, tady trošku dostat. Tam to tady hodně překáží. To je jasný, no.
Ale mám 3 rohlíky. Jeden je tvůj a 2 moje. Jasně, beru tohle. Jo, to bylo super tenkrát. Už byli králové zdraví, byl mír. To, že teďka se má válka. Nikdo se nemá rád. To je strašný, jo. Nevíš, kdo má náhodou vynalézt lék? Myslím, že všichni se použijí vynalézt lék. Ta odměna, víš co, ty miliony, to je. To je to fakt špatný. To je. Všechno se na něj být nemůže. Alfred. Došte! Mám pro tebe práci. Práci? Nezájem. A odměnu. To už zní. Velkou odměnu? Jo. Tady. Tady. Alfred, počkej. No, na pomátku. Třeba se ještě někdo vidíme. Jasně. Tak zdar. Jasně. Měj se. Čau, čau. Jihole. Super. Nechala tady rohlíky. Víš pro mě? Alfirk, potřebujeme tvou pomoc. Víme, že děláš nějaké výzkumy s časem. Ne, to jste si museli s někým splést. Alfirk, nezapírej. Jak jako nezapírej? Z čeho mě to tady obvinujete? Církev se to nedozví. My a církev? Spíš my, denně a odpustí. Jistě, chápu, dobře, dělám nějaké výzkumy s časem, ale sami víte, co by se mi stalo, kdyby se to dostalo ven. Takže, co ode mě potřebuje? Lék. Pro král. Jsem vědec, možná alchymista, ale ne lékař. A navíc léky se začnou vyrábět tak za 50, 100, 200 let. Je tak proto to cestování časem. Alfir, naše požadavky jsou následující. Zažiň v budoucnosti ten lék a s jeho plnými účinky ho dostaň sem k nám. Víte, ono to není tak jednoduché. Teorie, praxe je vždycky něco jiného. Já jsem nikdy časem necestovala. Alfir. Závisí na tobě životy všech. Máme prostředky jak jiný. Dobře, to určitě nějak zařídíme. To nějak bude. Hlavně dejte příště zbraň. Víte, já tady mám nějaký nohky. Ale tady ne, tady se říká kámo. A naměřte ji na mě a zmáčknete červený tlačítko. Jo. Ne, já nechci být rozložená na protony a neutrony, ne. A co to funguje? To je jasný. Nikam. Nedávno upálili husa. Tak to je hustý. My zítra píšem test ze středověku. Nechceš mi pomoct se to naučit? No jasně. Hej. Hele, jak to děláš? Mě to nějak vůbec nejde. Ještě normálně. Takže 15. století říkáš. No, tak nějak. My máme teď docela zmatky s kalendářem a víš co, ten gregoriánský a všechno možný.
Jak se sem vlastně dostala? Víš, tam, kde bydlím, mám takovou malou laboratoř. Měla tam různý pokusy. A teď nedávno jsem vymyslela takový malý krabičky. Pozor! Jmenujou se Nokia. Nokia? Co? Já je mám fakt ráda, jsou takový malý, praktický, vlastně k ničemu, ale jsou hezký. Nokia jsou věčný. Jak jako věčný? Neřeš. Počkej, to se pije. To je čaj. Hele, a to si ty noky prostě vytvořila. Pak ses nechala prostě přemístit jen tak do budoucnosti? Jako nebála ses? Nebyla v tom žádná sáska? Sáska? Ne. Nemáš trochu ingoustu a kus pergamenu? Sever, jih. Hranice. Každá země má svýho krále. Jenže králové teď onemocněli. Zástupce krále v každý zemi chce získat tu druhou polovinu země. Takže co to znamená? Je válka. Někdo je otrávil? Já nevím. Každopádně umírají. Vládu jim bezcitně vyrvali jejich nástupci a teď proti sobě válčejí. Takže ty utíkáš před válkou? To by bylo zbabělé. Pravda. A já jsem byla vyslána, abych pro vládce našla lék. Čau, tebe neznám. To je moje kámoška, jmenuje se... Jak se vlastně jmenuješ? Ty neznáš ani jméno svojí kamarádky? Znám se s ní teprve od dneška. Já jsem Alfirk z Jižního království. Cože, kde to je? No na jihu. Ona tvrdí, že je z minulosti. Tak to je hustý. Tak nějak z konce středověku. Dneska jsem ji potkala na ulici. Wow, to je jak ve filmu. Brácha, ona hledá lék pro jejich krále. Kašlu na to, vy si myslíte, že je z minulosti, já jí nevěřím. Aha, vůbec, jdu trénovat na kytaru. Asi vím, dám ti nějaký léky. Zkusíš to, ale jak se chceš vlastně dostat zpátky? Nevím. Na to jsem ještě nemyslela. Jeden můj kámoš se zajímá tím cestováním časem a já jsem mu volal a on říkal, že tě chce vidět, že za chvíli přijde, jo? Tak aby ses nedivila. Ty jo, nechtěla bych se učit takový blbosti. My máme školu jen v zimě a to ještě ty, co platí školný. Já chci domů. Myslíš, jo? Čau, já jsem týpek. To není možný. To cože? Já tě znám? Ne, to je blbost. Ty jsi to holka z minulosti, že jo? Jo, oni mi nevěří. Fajn, dělám si nějaký testy. Takže věrný rukav. Tak se na to podíváme. A už to fachá. Tak. To
můj domov. Tam to znám. No. Pojď. Ty, jak je možný, že to takhle vidíš? Jejda, co se to děje? Proč se ten obraz třese? Tvým odchodem se narušil logický chod reality. Všechno se to zjaví rád sebe. Kolik máme času? Mám tady takovou věcičku na přenos věcí v čase, ale jak vidíte, je to strašně malinký, takže se tam vejdu masové léky. Musíme poslat ty léky, protože to je fakt důležitý, aby ty králové přežily. Pomůže to? Je to neotestovaný, takže možná, ale Alfred určitě nemůžeme poslat. Zkuste to, rychle. A to tam vidíme. Ukazuj. Příliš má hodnota. Nemáš náhodou něco, co jsi přinesla ze svého času? Jo, mám oblečení. No tak hore, nebo jsem přines. Co dáš, no? Tady. No, dík. Těsný tady kabel. Aha. Super! Hodnota je 200! Realita si vytvoří kopii! Cože? Realita se sama jakoby uzdravuje a díky těm věcem dokáže vytvořit chybějící části. V našem případě člověka. Ale ty zpět nesmíš. Dvě alfy, to bylo ještě horší. Pošleme ty lajky. Aha. Takže místo mě jsem proč poslala ty mnichy? To je fakt skvělý. To se mi zase jednou něco povedlo. Co to je? Že by ty léky? Takže já jsem fakt byla v minulosti? Ale co teda dělají ty léky? Jo, jasně! Léky pro krále! Král umírá. Třeba mám ještě trochu času. Co teď bude se mnou? Budeš tam až v tomhle světě? Léky pro krále! Pro krále, dělej! Dobrý den, Alfred Kolb, vás při České muzeum vystavuje. Nedělej si ze mě srandu. Čau, Alfred, přijdete dneska? Jaký má přece narozeninovou oslavu? No jo, já vím, jasně, že přijdu. Ale možná trošku později. Do muzea nám teď přišly nový exponáty. Tak mám teď dost práce. Tak okolo 15:30 vyzvedávám Vítka ze školky, takže u vás můžu být tak po 16:00. Jo, to je dobrý, já tady dodělám práci a půjdu to ještě připravit. Tak jo, čau. Tak jo, čau. Pospíš, Vítečku, už jdeme docela pozdě. Ahoj, Tepo, čau, Vítku. Tady máš dárek. Děkuju. Tady máš frkačku. Pojď jdi zadět na nahoru, jestli si sundáš boty, jo? Jo. Jsem ráda, že si to vidím. Hej, nech mě!
remember to take my hand and lead me through the fire. Be the long-awaited answer to a long and painful fight. Truth be told, I've tried my best, but somewhere along the way I got caught up in all the world's to offer, and the cost was so much more than I could bear. Though I've tried. Can be